No, každopádně IRCčko máme tím pádem za sebou. A jdem si zkusit toho šneka teda, no. Já jsem zvědavej, co to auto, jak se to bude chovat. Nikdy jsem s tím nejel. Nebo možná maximálně někde úplně v začátcích, jo, že jsem si ho třeba vyzkoušel, ale nepamatuju se na to. Tak co nám tady Martin přimíchal teďko? Já koukám, že tady mám taky inland road, takže jsem si aspoň teďko to natrénoval. My Summer Car Cup. Tak třeba pro inspiraci někdy příště, hele. Jo, koukám, že to taková míchanice gravelu a tarmaku. Na sněhu nepojedem, takže dobrý. Plánujeme někdy dát My Summer Car? Jo, z toho jsou dobrý streamy. Já bych to taky klidně někdy zařadil, ale ještě jsem se nikdy k tomu neodhodlal to koupit. Spíš bavilo se na to dívat, jak u toho trpí někdo jiný. Tak mi řekněte, jaký tady zvolíme setup? Rozgaby nebo Kubic? My Summer Car má multiplayer? To ani nevím, že to má multiplayer. Ale z Gabiho. Tomu nerozumím stejně. Tady vycentrujeme ten pohled trošku. Ježíš, ten F-mod, vidíš, hele, tak já to můžu ještě vypnout, já to schodím a hodíme tam ten F-mod, ať to má tu správnou atmosféru. Tak dejte mi vteřinku. Tak a teďko to vlastně hází defmo. Tak a teď se to ještě musí tady někde nastavit, že jo? Mod. Timo. Tady. Jo, Car Manager.
poza třídu A6. Mělo by to tam být. Takže se do toho můžeme pustit. Teda druhý pokus o šneka. Ale tady je My Summer Car Cup. Nějaký Lakota ho pořádá. Líbí se mi, jak si to chtěl hned hledat mezi Trabanty a Varkas. Díla zvyku, no. Trendí to pěkně, takový lepší fáčko. Já už jsem slyšel tenhle názor dneska. Tak uvidíme. Počkej, já tady mám Tarmac, já si musím dát tohle gravelovej, že jo. To bych tomu dal. Máme tady aspoň pak to, změnu toho. Jo, dobrý. Martin byl hodnej, dal nám tam změnu setupu i pneumatik. No tak uvidíme, co ten lepší favorit. Jsem na to zvědavej. Mre, ale zvuk je kef jednička normálně. 2, 1, pravá 4, 80, levá 2, 120, drž se vpravo přes horizont, pravá mírná, levá 2, pravá 5, levá 2, rozšíří 200. Pravá 4, utáhne 80. Most, kope, pravá 2, neřeš 70. Levá 3, ostrá, kope. Rozšíří 120. Pravá 6, 60. Bacha, levá 6, přes horizont. Váže, pravá 4, dlouhá, utáhne, uvnitř pozor, drž se vlevo, přes horizont, levá mírná, 200. Most, kope, levá 3, utáhne, 700. Utáhne přes horizont, bacha, 500. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 4, zavře, pravá 3, bacha. Pravá 6, utáhne. 4, 60, levá 2, bacha, 100. Pravá 5, 80. Levá 3, neřeš, pravá 5. Levá 2, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne přes horizont. Bacha. Pravá jedna, neřeš, poloviční, otevírá, 80. Levá 4, otevře, utáhne, drž se vpravo, pravá jedna. Levá 2, 70. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, bacha, klikaté. Pravá 5, dlouhá, 120, bacha, přes horizont, pravá 3, neřeš, levá 5, 600.
přes horizont, drž se uprostřed, 350. Drž se vlevo, bacha, pravá 4, utáhne, most, kope. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Yes, dokázali jsme to. Ale ten zvuk je parádní. Přijdu si, jak když jedu v pětničce normálně. Jestli jsem hrál někdy Test Drive Unlimited, tyjo, na tý první Test Drive Unlimited jsem jako odjezdil fakt hodně, no. Proto jsem teď jakoby strašně zklamaný z toho, co teďko vyšlo za ten nový Test Drive. To je hrozná tragédie. Já jsem se na to jakoby těšil, byl jsem, když jsem to jakoby zjistil třeba, já nevím, rok zpátky nebo tak, tak jsem se jakoby hrozně těšil, že bude nová hra právě tady z toho jakoby prostředí a prostě Test Drive-ovská hra a je to hrozný jako klamání tohleto. Horší jak EA VRC. Ta hra nefunguje, není v ní v podstatě nic zajímavého. Nemá vůbec ty věci, kvůli kterým jsem měl rád, třeba to původní Test Drive Unlimited. A ještě vůbec nevypadá hezky ani. Jsem rád, že jsem po zkušenostech s EA VRC neudělal předobjednávku. No ne, že se to nepovedlo, je to úplně strašný. Jsem viděl ty gameplaye prostě a... Ne. To by museli jako hodně, hodně zapracovat, abych za tohle dal svoje peníze. Dostat víc do středu ještě. Ale fyzika nevím. Já jsem to zkoušel jenom chvíli jakoby demíčko, ale mě to moc na tom mém stroji ani nejde. I když jako tu fyziku bych asi mohl tak nějak jako ohodnotit, ale moc. Já jsem to hrál pak jako pár minut a ten vizuál a všechno se mi to sekalo a tak, takže jsem to pak jako odinstaloval, ale pak jsem koukal na různý jako gameplaye a recenze a co vlastně jakoby ten obsah té hry mě vlastně hrozně zklamal, že tam vůbec nejsou takový ty body, pro který jsem to tedy učko měl rád, jako no. A ještě to prostě vypadá hrozně jakoby zastaralé a no nevím, no. Museli by na tom asi hodně zamakat, aby to za něco stálo, no. 3, 2, 1, jeď. Levá 2, pravá 2, 50, most 50, levá 4, pravá 2, utáhne, 60, pravá 4, utáhne, zavře, levá 5, přijezdí, 120, levá 2, utáhne, 70, přes horizont, 60, pravá 4, 60. Levá 2, 200. Opatrně. Levá 2, na šotolinu. Pravá 2, utáhne, poloviční. Skok, levá 5, krátká. Ty vole, shooter. Já ho vůbec neviděl.
levá 1, 160. Vazíme. Přes horizont, levá 6, dlouhá. Skok, drž se uprostřed, zapřed. Opatrně, pravá 6, 60. Kope, levá 5, utáhne, 70, pravá 5, přes horizont, uvnitř pozor, 70, levá 6, 180. Levá 1, 80. Pravá 3, 100. Levá 1, 200. Drž se uprostřed. Levá 5. Utáhne 2, na asfalt, 60. Most. Levá 4. Pravá 2, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, 60. Levá 5, přijízdí, 120. Levá 2, utáhne, 100. Pravá 3, 70. Levá 2, utáhne, 250. Opatrně. Pravá 2, 120. Dlouhá, utáhne 2, přijízdí, krátká, levá 3, pravá 2, most, levá 2, plus, pravá 3, dlouhá, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 100, pravá 2, levá 2, most, pravá 2, cílem, dobrý. Teď skok, buď to dáš dovnitř a vemeš shooter, nebo když to přepískneš, tak letíš na ty stromy vlevo, takže no, super. Jenom si vybrat, kam to napálit. Ideální pro mě. No nevadí, no. Jenom doufat, že přežiju tu další rezetu aspoň. Rozděl jsem to pěkně, no teď už je to horší, ale koukám, Pepa tady taky to něco vyváděl. Diamond Creek 7,1 km, OK. A pak bude Service Park, tak doufáme, že to bude opravit. Vlastně to nejde projet jinak, než to zahodit. Tady prší. Ale tam nebylo, že má pršet. To je zrada. Děkuji, čau čau. Hele, taková klasika moje. Kámen, strom, vyber si prostě. Vazíme, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, 60. Pak to pošetříme z toho kopečka, no. Levá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne 3, na vařiče. Přes horizont. Levá 2, 70. No jo, to víš, jsem zase koukal na Paul Reicha dneska, pravá 1, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne. Váže přes horizont, 100. Pravá mírná, 300. Přes
horizont, pravá jedna, dlouhá, 120. I nad tím to vypadá na babicu. Přes horizont, pravá 6, 120. Možná jsem zapnul špatný kanál, já nevím. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, přes horizont, stop. Ale já bych měl mít particle quality low, pravá, protože šest. Já to mám všechno tak nějak jako stažený. Levá 3, mám takový utáhne, pocit, ale nejsem 120. Si jistý. Přes horizont, levá mírná, 120. Pravá 6. Levá 3, utáhne, přijízdí. Pravá 4, 120. Opatrně, přes horizont, váže, tím průser. Pravá 2, 250. Aha, konečná. Pojď, to dáš ještě. Levá 5, přeskok, 200. Drž se vlevo, přes horizont, 60. Přes horizont, levá mírná, 120. Krátká, pravá 4, utáhne, kope, levá 4, utáhne, dlouhá, přes horizont, 200. Drž se uprostřed, přes horizont. Levá mírná, 100. To nějak rozjelo, jsem myslel, že už mele z posledního. Už to nějak nechtělo, asi možná se mu jenom nechtělo do toho kopečka teda. Pravá 2, stop. Horizont. Levá 2, utáhne. Pravá 4, 60. Pravá 3, utáhne. 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, levá 6, přes horizont, pravá 3, utáhne, přes horizont, levá 3, 120. Pravá 2, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 100. Levá 5, 300. Drž se vlevo, přes horizont, 120. Pravá 4, krátká, levá 4, utáhne, dlouhá, dlouhá, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 80. Levá mírná, 80. Pravá 6, přes horizont, levá 3, levá 5, 80. Pravá 2. Ano, dobrý, no. Sice poslední, ale je to v cíli aspoň. To jsem si zavařil teda teďko. Ale jede to trošku líp než favorit, no. Raketa. Ano, ano, je to raketa. Úplně jak F1 se cítím teďko. Tak teď opravíme a bude to jak nový. Váha bude nejspíš úplně jinde. Tak to nevím. Kolik váží takový závodní favorit? Ty jsi sněhový pneumatiky, tajný tip. Dobře, zvážím to pro příští RZ-u, jo? 3, 2, 1, 1.
levá mírná. Pravá pět, kope, utáhne tři. Levá pět, bacha, kope, levá mírná. Pravá mírná, levá šest, stop, bacha, kope. Pravá tři, levá pět, 140. Levá 2 plus 160. Pravá 6, 80. Bacha, levý vracák, nezeš, pravá 6. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Kope, 70. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, 40. Levá 3, nezeš, konec utáhne, 150. Pravá 5. Levá 4, utáhne 2, drž se vpravo. Utáhne 2. Levá mírná. Pravá 4, dlouhá, 120. Pravá mírná, 160. Levá 1, klouže, kope, 140. Bacha, levá 2, na šotolinu, pravá mírná. Bacha, kope, kope. Pravá 5, dlouhá, 180. Kope, levá 6, 70. Bacha, kope, levá 4, utáhne, zavře. Pravá 4, nezeš. Bacha, kope, pravá mírná. Levá 4, 70. Levý vracák. Pravá mírná, 120. Pravý vracák. Levý vracák, rozšíří. Jilko, čau, čau. Retarder zprava, klikaté, 300. Tak bača tým máme dneska kompletní už. Levá 6, přijízdí, kope, pravá mírná, 180. Levá 3, nezeš, utáhne, pravá 3, stop. Levá 2, pravá 5. Levá 6, bacha, kope, levá mírná, pravá mírná, levá 6, 120, bacha, kope, pravá 4, 100, levá mírná, 150, levá 4, 160, pravá 5, 100, bacha, levý vracák, pravá 6, stop. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Bacha, kope, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 40. Levá 3, nezeš, utáhne 2, 200. Pravá 5, levá 4, utáhne 2, přes horizont.
televizi, drž se vlevo. Levá mírná. Pravá mírná, bacha, drž se vpravo, 120, levá 5, pravá 5, 120. Pravá mírná. No, daří, jak se daří, no, ještě žiju ve Šnekovi, nemám meserko, to je dobrý, ale už mám navařeno v jedné rzetě trošku, takže jsem musel trošku polevit, no. Tak co, zjistili jste to, kolik váží ten favorit? 750? Tak to by bylo jako horší, že jo? Pro ten favorit, jestli váží 750 a tohle to váží o 100 kg víc ještě. A 0 kg váží tehdy, pokud ho zaparkuješ tady u nás na Ústecku. Tohle téma bych asi nějak jako dál nerozvíjel. Shakedown Rally del Salento, máme tam vetko, jo. Tady to kouže jak svině. Tak uvidíme, no. Celkově dobrý? No, moc ne. Strašně jsem ztratil. Poslední šnek BMW DNF bez bodu. Jo, no, proto jsem ti odskočil teďko, no. Tam nějakých asi 13 nebo 15 bodů mezi námi, mám pocit. A mně se to BMW docela vydařilo, i předtím třeba to Mitsubishi se mi vydařilo. Mezi tím myslím, že jsem měl jeden nějaký výpadek zase trošku. Ale celkově se mi docela dařilo v tom štyku i poslední dvou, no. Jedna, jeď. Rovně, 60. Pravá 3, řízí, bacha, levá 1. Pravá 4, dlouhá, 50. Levá 3, řízí, pravá 3. Levá 2. Pravá 4, utáhne. Levá 2. Pravá 5, dlouhá. Pravá 5, 80. Levá 5, 40. Pravá 3, 250. Dlouhá, utáhne, 80, bacha, levá 2, 50. Ty vole, zase kámen. Zase jsem ho neviděl. Teda jako viděl, ale moc pravá pozdě, šest, no. Dlouhá, krátká, pravá 3, 70. Levá 5, 50. Levá 5, dlouhá, krátká, levá 4, 250. Bacha, levá 4, utáhne, váže, pravá 1, neřeš, pravá 4. Levá 5, kope. Pravá 3, utáhne, 120. Levá 3, utáhne, pozdě. Krátká, pravá 3, 50. Levá
4, přijízdí, levá 6. Pravá 4, pravá 2, nezeš, 250. Levá 6, dlouhá, bacha, pravá 2, 400. Levá 5, klikaté, pravá 6, 140, bacha, levá 5, utáhne, dlouhá, 60, levá 3, nezeš. Cíl, dáme to ještě jednou. Ne, děkuju, stačilo jednou, bohatě. Tady je takový ten hnusný zrádný konec do té levý zatáčky. Málem jsem to netrefil. Ale dopadlo to dobře ještě. No hele, teď... Ztráta prostě. Teď musím se prokousat zpátky zase na vrchol. No. Tady Standa, pílko za ním. Tak, já mám teda odjetý první lek v tom případě. Přežil jsem ho, i když tam bylo hodně kritických míst. Jo, a teď si musím dávat tady pozor hlavně na tu změnu těch pneumatik, protože je to tady pěkně namíchaný. Dopak mi to tu loupe perníček. A... No. Pílko, ty už taky blázníš, jo. Díky moc za to. Já myslel, že takový blázen je jenom Falco. Takhle už budu muset stavět zase další sochu, hele. Třeba ze mě bude sochař, hele. Zkusím nějaký nový koníček, třeba budu sochařem ještě, hele. Objevím skrytej talent. Co jedeme teda teďko? Tarmac, jo. Tarmac, pak jedeme gravel, pak jedeme tarmac. No, to by si měl Martin trochu upravit do příště, jako. Neže bych se toho bál, ale... Spíš mě štve, že to musím pokaždý přehazovat. Aha, Dofíku, děkuju moc, takže už budou zase tři sochy, dobře. Já se fakt stanu asi sochařem teda. Nezbyde mi nic jiného, bohužel, pravděpodobně. TTR-ko nám vysílá, taky koukám. Pak jedou kluci, jo, a se to korza, tak tomu já nerozumím. Falco se trápí na Endurance 3 hodiny. McLarenem. Staví sochu každé busubíkovi. No, jsem si naběh, viď? Brejšík jede RBR-ko. A co jede? Jede tu rally trojku? Nebo jede šneka? No to tam napište, že to má blbě. On prej je na to Twitch občas docela háklivý. Levá 6, ostrá brzda, pravá 2.
klikaté. Levá 4, váže, klikaté. Levá 3, drž se vpravo, pravá 3, levá 3. Pravá 4, levá 4, drž se uprostřed, váže, levá 3, dlouhá, táhlá, pravá 4. Oh, kurňa. Jsem se nějak rozdováděl tady. Zrada. Pravý vracák, levá 4. Levá 1. Pravá 4, vynáší. Opatrně, váže, pravá 3, ostrá brzda, váže, levý vracák. Jsem úplně na konci, ale to je kvůli tomu, že jsem se tam zaseknul o ty svodidla a couval jsem tam a otáčel jsem, no. Ale vlastně mě to na týhletý RZ-tě, ač jí moc jako nemusím normálně, tak mě to s tímhletím autem bavilo.
Auto je takový mrštný, živý. A jak je malý, tak to, tak do těch vracáků hezky jde. Takže za mě jako krok, kdyby tam nebylo té chyby, když jsem se tam otočil, tak by to bylo docela hezký, no. Tak teď co, zase gravel. Diamond Creek, jo, no to zase bude. Bude letecký den tohleto. No, takový parník jako Audi 200 to rozhodně není, no, protože je to asi tak o polovinu kratší. No nic, tak jdem na to, no. Ale mě i to Audi 200 se mi jako líbí. 3, 2, 1, levá pět, dlouhá, utáhne tři. Přes horizont 70. Pravá pět, dlouhá, utáhne čtyři, 60. Levá pět, dlouhá, přes horizont, utáhne tři, přes horizont. Levá dva, 70. Pravá jedna, 60. Levá tři, dlouhá, utáhne. Váže přes horizont, 100. Pravá mírná, 300. Přes horizont, pravá jedna, dlouhá, 120. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 6, 120, drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, přes horizont, 100, pravá 6, levá 3, utáhne, 120, přes horizont, levá mírná, 120, pravá 6, levá 3, utáhne, přijízdí, pravá 4, 120, opatrně, přes horizont, váže, pravá 2, 250. Levá 5, přeskok, 200. Drž se vlevo, přes horizont, 60, přes horizont, levá mírná, 120. Krátká, pravá 4, utáhne, kope, levá 4, utáhne, dlouhá, přes horizont, 200, drž se uprostřed, přes horizont. Levá mírná, 100. Pravá 5, utáhne, zapřed, levá 3, 60. Pravá 5, přes horizont, pravá 2, 100. Horizont. Levá 2, utáhne, pravá 4, 60. Ale no tak, to nemůžeš spadnout na kola. Pravá 3, utáhne, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Levá 6, přes horizont. Pravá 3, utáhne, přes horizont. Levá 3, 120. Pravá 2, 200. Tak ale co je tady za povrch? Já se nechám radši vytáhnout.
že jsme tady byli do zítra. Pravá 2, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 100. Levá 5, 300. Drž se vlevo, přes horizont, 120. Pravá 4, krátká, levá 4, utáhne, dlouhá, dlouhá, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 80, levá mírná, 80. Pravá 6, přes horizont, levá 3, levá 5, 80. Pravá 2. Yes, dokázali jsme to, takže to nejde. Já to říkal, že to bude letecký den, no. Vidím RZ, to je to jasný. A ty první dva úseky byly docela dobrý, no. Pak se to trošku zhoršilo. Jedeš super, ale pak to vždycky zkazí jedna volovina. No, já bych to spíš opravil tak jako, že jedu super a pak to zkazí jedna volovina šestkrát za RZ ruce. Ne, a tady jsem to, tady jsem jakoby... jsem se trošku rozdováděl a jel jsem tam vlastně ty RZ, ty zatáčky, že jak mi to tam hlásilo, že mi to tak jako dalo třeba tu čtyrku a hodně se jí dalo jako projet třeba naplno. A tam... tam, kde jsem vyletěl, tak jsem to chtěl jakoby napálit trošku víc, no, ale tam už to nevyšlo, no. Tak co jedeme teď? To je Tarmakovka, jo. Teď už tady ale neprší, já bych tam dal ty vetky jako to bylo předtím, a ono už je tam sucho. Tak doufám, že je tam pořádný sucho. To stihlo vyschnout. Pravá
4, levá 5, kope, pravá 3, utáhne, vaříme. Levá 3, utáhne, pozdě, krátká, pravá 3, 50. Levá 4, přijízdí, levá 6. Pravá 4, pravá 2, nezeš, 250. Levá 6, dlouhá, bacha, pravá 2, 400. Levá 5, klikaté, pravá 6, 140, bacha, levá 5, utáhne, dlouhá, 60, levá 3, nezeš. Cíl, příště trochu tempo. No, mám sice trošku skřivený volant, ale furt jsem do toho cíle dojel, jako jo, ale místo toho kamenu, co jsem trefil předtím, tak jsem to trefil zase jiný, no. No tak uvidíme, jestli přežijeme tyhle ty gravelový RZ-ty, no, dvě. Vaříme, pravá 4, utáhne, zavře. Levá 5, přijízdí, 120. Levá 2, utáhne, 70. Přes horizont, 60. Pravá 4, 60. Levá 2, 200. Odhad úplně. Pravá 3, stop. Levá 1, 200. Drž se uprostřed. Levá 5. Utáhne 2, na asfalt, 60, most. Levá 4,
Pravá 2 utáhne 60. Pravá 4 utáhne 60. Levá 5 přijíždí 120. Levá 2 utáhne 100. Pravá 3 70. Levá 2 utáhne 250. Opatrně. Pravá 2 120. Pravá 3 dlouhá utáhne 2 přijíždí krátká. Levá 3 pravá 2 most. Levá 2 plus pravá 3 dlouhá. Levá 3 dlouhá utáhne 2 100. Pravá 2, levá 2, most, pravá 2, cíl, cíl. O, chudáček, rozbitej celý. Tak teď přežít ještě jednu RZ-tu, no. To se pěkně propadnul teda teďka. Hold, budu mířit teďko na power stage. Levá 2, 120. Drž se vpravo, přes horizont. Pravá mírná. Levá 2. Pravá 5. Levá 2. Vaříme. 200. Pravá 4. Utáhne. 80. Most. Kope. Pravá 2. Nezeš. 70. Levá 3, ostrá, kope, rozšíří, 120. Pravá 6, 60. Bacha, levá 6, přes horizont, váže. Pravá 4, dlouhá, utáhne, uvnitř pozor, drž se vlevo, přes horizont, levá mírná, 200. Most, kope, levá 3, utáhne, 700. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 4, zavře, pravá 3, bacha, pravá 6, utáhne, pravá 4, 60, levá 2, bacha, 100, pravá 5, 80, levá 3, nezeš, pravá 5. Levá 2, nezeš, pravá 5. Dlouhá, utáhne, přes horizont. Ale no tak. Bacha. Pravá 1, nezeš, poloviční, otevírá, 80. Levá 4, otevře, utáhne, drž se vpravo, pravá 1, levá 2, 70.
Pravá 5, dlouhá 120. On to furt jede. Bacha. Přes horizont. Pravá 3. Nezeš. Levá 5. 600. Přes horizont. Drž se uprostřed. 350. Drž se vlevo. Bacha. Pravá 4, utáhne, most, kope. Cíl, dáme to ještě jednou. Ten motor akorát vcípnul teď. Hele. Vypočítaný. Pepo, prosím tě, nepřepínej, jo, prosím tě. Já se divím, že mi to furt lítá někam mimo a to je tím, že přepínáš právě, no. Tak teď už je to jasný, no. Já už jsem si začínal myslet, že je to normálně mýma jako řidičskýma schopnostma. Už jsem začal na chvíli hledat tu vinu v sobě. Ale teď vidím, že prostě ten problém je zase někde jinde, no. Tak no a čekají nás teda poslední tři RZ-ky. No. A pak začne streamovat Jack a uvidíme, jak to půjde Jackovi. Tak teď do toho dám úplně všecko. Tady ten lag vyhraju prostě celý. I přesto, že je tam kopřevnice, kterou nesnáším. Pepa si klikne a celý zadek se tam zahodí, no. Právě, a co já s tím potom, že jo. Dallas, Itálie.
levá 3, pravá 2, utáhne, levá 3, levá 3, přijíždí, pravá 5, levá 5, pravá 2, teď si dej hodně bacha, levá 5, pravá 3, horizont, levá 3, pravá 2, utáhne, levá 4, levá 2, levá 3, uvnitř pozor, drž se vpravo, pravá 1, pravý vracák, levá 4, levá 1, pravá 4, vynáší, opatrně, váže, pravá 3, ostrá brzda, váže, levý vracák, pravý vracák, levá 5, prodej, váže, pravá 3, vynáší, opatrně, váže, horizont, levý vracák, levá 2, pravá 6, velké hrboli, pravá 4, váže, klikaté, levá 4, pravá 5, pravá 2, levá 4, dlouhá, levá 3, pravá 4, levá 2, utáhne, pravá 2, levá 3, pravá 3, klikaté, opatrně, váže, horizont, drž se uprostřed, levá 4, zúží, ostrá brzda, pravý vracák, drž se vlevo, levá 3, přežili jsme to. No, trošku lepší jízda než ta první. Maličko. Jsem krásně poslední. Nevadí, tak si dáme ještě tuhle tu francouzskou a pak se vrhneme na tu power stage a tu musím ovládnout. Musí být výkon století normálně. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, 40.
20, levá 3, nezeš, konec utáhne, 150. Pravá 5, levá 4, utáhne 2, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne 2. Levá mírná, pravá 4, dlouhá, 120, pravá mírná, 160, levá 1, blouže, kope, 140, bacha, levá 2, na šotolinu, pravá mírná, kope, kope, pravá 5, dlouhá, 180, kope, levá 6, 70, bacha, kope, levá 4, utáhne, zavře, pravá 4, nezeš, bacha, kope, pravá mírná, levá 4, 70, levý vracák, mírná, 120, pravý vracák, levý vracák, rozšíří, retardér zprava, klikaté, 300, levá 6, řízí, kope, pravá mírná, 180, levá 3, nezeš, utáhne, pravá 3, 100, levá 2, pravá 5, levá 6, bacha, kope, levá mírná, levá 6, 120, bacha, kope, pravá 4, 100, levá mírná, 150. Levá 4, 160. Pravá 5, 100, bacha, levý vracák, pravá 6, 100. Levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Bacha, kope, 60, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 40, levá 3, nezeš, utáhne 2, 200. Levá 4, utáhne 2, přes horizont. Pravá 4, drž se vlevo. Levá mírná. Pravá mírná, bacha, drž se vpravo, 120, levá 5, pravá 5, 120. Pravá mírná. Cílem, dobrý. Jsem chtěl vyzkoušet maximálku ještě. Ty, hezky rozjel. Ale nenechalo mě to, nenechalo mě to. Jo, dostal jsem se před Johnnyho a před Ninimu. Jo, ta slečna to měla těsný teda.
Tak Kopřivnice, tu teda jako strašně nemám rád, jo, ale pokusím se o zázrak a získat tam nějaký bod na tý power stage. Třeba to s tímhletím autem půjde, ono je to takový mrštný. By třeba mohlo i sedět. Je to pak vysvětlí, proč jsi dělal tu babu, nevím, jestli odpověď, že si zkoušel maximálku, bude mít pochopení, no. Asi záleží, jako komu to budeš vysvětlovat, jo. Tři, dva, jedna, pět, 50. Levý vracák, pravá 3, nezeš, levá 2, nezeš, 70. Pravý vracák, levý vracák, 250. Levá 3, utáhne 1, pravý vracák. Levá 3, utáhne na šotolinu, levá 4, nezeš. Levá 3, nezeš, 350. Bacha. Pravý vracák, 350. Pravý vracák. Pravá 5, utáhne, hodně dlouhá, 300. Levá 2, pravá 2, 120, na šotolinu. Dlouhá, bacha, pravá 2, otevře, utáhne, klame, levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 2, dlouhá, táhlá, levá 2, levá 3. Levá 2, nezeš, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, táhlá. Přes horizont, pravá 2, nezeš. Levý vracák, otevírá 3. Váže, pravá 1. Krátká, levá 4, nezeš, přes horizont. Pravá 5, levá 3, 140. Pravá 4, nezeš, utáhne 3. Šotolina. Pravá 3, utáhne, špatný profil, 60. Bacha. Levá 5, přes horizont, levý vracák, 250. Dlouhá, utáhne 2, táhlá, 200. Krátká, levá 3, přes horizont, 100. Levá 2, utáhne, pravá 6, hodně dlouhá, utáhne 4, otevírá, 5, 700. Levá 1, 70.
Pravá jedna, utáhne, vtáhla. Patra, dostane vás dál. Tak pojď, nakládej. Levá jedna, utáhne, vtáhla. Pravá jedna, utáhne, vtáhla. Si táhlo. Ani nevím, kam jedu. Levá jedna, utáhne, vtáhla. Pravá jedna, utáhne, vtáhla. Teď jsem projel tím cílem, tamhle z té strany druhý. Cíl. Tak co chce? To tomu zničím motor, že zařadím zpátečku plní rychlosti. No jo, vodík z toho asi nebude, no. A je to chyba společnosti Tatra, protože jejich reklama je naprosto lživá. Nic no, tak to bude asi všecko. A co tady máme? Garcíka, toho bych si mohl teoreticky zajet třeba zítra. Pěhackový šampionát, to ani nevím, ten už jsem jednou vynechal a ten už se mi asi ani nechce jako jezdit. Ale možná, že v Česku bych ho dal. Jo, Garcia na chvilku. Ha. Já jsem to čet, že oni psali, že teďko je to jako to, nějaký sprintový kolo, je tam jenom asi 360 km. No, jenom 48 mrzet, to je úplná pohoda. To dám zítra, tak to je tak na půl hodinky, no, si myslím. V mým podání vlastně možná, jo. No nic, hele, tak to. Budeme se asi podívat na toho Jacka teda. Klip na Discordu, ježišmarja, co jsi tam vyklipoval? To ten Falco vůbec jede ještě. Jo, jede, pořád jede. Poslední 10 minut do cíle, jo, no tak se tam půjdeme podívat, hele, tak to. Koukneme se tam na Falka, dáme mu radost, zajdeme ho pozdravit. Ještě jo, tak to bude zajímavý. Tak to se podíváme na Falka. No jo, už to vidím, jak mu tam prší. To bude celý nadšenej. Tak mu jdeme to, jdeme mu chvilku to zafandit. I kdy bude další stream, hele, to nevím. Možná, že zítra bych třeba spustil ten Guards, ale potřebuju ještě zítra dostat nějaký info ohledně mýho programu v pondělí a v úterý, takže nevím jak to vyjde úplně. Ale teoreticky bych jako to mohl zapnout zítra někdy v průběhu dne. Ale uvidím, no. Ale spíš tak nějak jako třeba odpoledne, ne úplně takhle večer jako dneska, no. A
ale říkám, není to vůbec jistý, ale je to takový předpoklad zatím. Tak jo, hele, mějte si krásně, já vám děkuji, že jste se dívali zase na tu moji tragédii, dneska to moc nevyšlo, ale byl jsem takový trošku rozevlátej, no, přece jenom o víkendu svatba, že jo. A mějte si krásně a zase někdy pozdravte tam Falka zatím a uvidíme se, možná zítra, možná někdy jindy. Čau.